Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od krásného chlapečka, úžasného kocourečka, milovaného týpečka, teď vypadlo jméno Hinečka Srdíčkového, tak. A podívejte se, jak se zvedáme. On měl chlapeček vykloubenou zadní tlapičku, měl polámanou pánev. První týden spolupráce to byla kruťárna, protože on byl otřesený po autoúraze, nalezený na silnici. A opravdu to nebylo jednoduché, on úplně nevnímal, prostě, že má mističku vedle sebou. Tady už má vyjedenou mističku, kapsičku si dal před chviličkou. Krásný kluk, teď se bude učit chodit pomalinku, ale chce to ještě klidový režim. A on je nádherný, úžasný, pak nám i málo papal, to vždycky čekáte, jakoby až se to zvířátko rozpapá. A pak začal papat vlastně standardně, podstoupil operaci. Opravdu ten první týden byl krutý, to jsme ji dokrmovali, protože on vůbec nevěděl, tam byl z části jakoby úplně mimo. A pak se nám i prohlubovala anémie, ale to se v krátkém čase vyřešilo. No a když jsme Hinečka přijímali, tak to taky nebyla žádná legrace, protože celkově, protože tam bylo opravdu i třeba zvýšené ledvinové hodnoty. On byl nalezený, dehydrovaný, poraněný u cesty, jedna tlapička vykloubená, pánev polámaná, druhá tlapička, tam byla otevřená ranka a v té rance byly červy. Takže nebyla to sranda, nebyla to legrace, bylo to náročný. A my věříme, že Hineček, až se ze všeho dostane, že bude mít štěstí, on je úžasný a najde nový domov v bytových podmínkách. Moc mu to přejeme chlapečkovi úžasnému. Přátelé, mějte se parádně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.